dvě, které Zlín dokázal fantasticky potrestat a rozhodlo to celé utkání v podstatě. V ten moment už nebylo skoro o čem a ještě ve třetí se začalo faulovat. Začal to Martinová šestý gólem, možná to měla být přihrávka, ale nakonec ten puk se záporného úlu překvapil Oldřicha Cichoně a ve 14. minutě Zlín vedl 1-0 a o 25 sekund později Petr Holík vyhrál buly a střela Vojtěcha Rýdla přepadla přes lapačku litoměřického golmana, takže Zlín se v krátkém sledu dvěma slepenými góly dostal do vedení 2-0 a ještě před sirénou přidal na 3-0 a Jise Pauku dal svůj první gól v utkání, no a tentýž hráč na začátku druhé třetiny v situaci 2-1 nehledal Petra Holíka, ale krásně se trefil na tlapačku už střídajícího brankáře Olivera Šatného, který tedy dnes dostal celkem 5 gólů, druhý do jeho sítě a celkově pátý zlínský měl na svědomí Zdeněk Sedlák, který stejně jako Jise Pauku už po dvou třetinách měl na svém kontě v tomto utkání 2 góly, tohle byl tedy jeho první zásah a potom to byl i úspěch v přesilové hře, kdy dorazil tuhle střelu Nikolase Verbika, takže po dvou třetinách vedl Zlín 6-0. Až potom se prosadili domácí, konkrétně Petr Popel, který nastoupil ke svému prvnímu zápasu v playoff, takhle dorazil Kotouč v přesilové hře po střele Michaela Krutila. Jenže už za necelou minutu poté Jan Sýs střílel a krásně dorazil Martin Novák. Puk do brány, pro něj to byl tedy také druhý gól, no a Novák si pak připsal ještě asistenci také druhou, takže dnes 4bodový Martin Novák u tohoto gólu Mika Salmia v přesilové hře, takže i Zlín využil přesilovou hru celkem 2 v tomto utkání a nakonec po tomhle Čukese Gaga s Vargem oslavil vítězství 8-1 s